Slavnostní setkání si nenechali ujít samozřejmě jak představitelé Sušického obecního úřadu, tak lidé, kteří bydlí v těsné blízkosti mostku. Ten byl při zvýšené hladině vody rizikovým faktorem pro celé okolí. Vytrvalé deště v loňském roce pak ještě dokonaly dílo zkázy. Nevyhovující stav komunikační spojnice je už ale minulostí. Sušice se může chlubit téměř z brusu novou stavbou. Tu během slavnostního setkání posvětil i staroměstský farář Miroslav Suchom. Byli jsme rádi, že jsme získali dotaci i od Zlínského kraje na opravu, nejnutnější opravu, a dále jsme žádali Ministerstvo pro místní rozvoj o další dotaci, aby se mohl ten nový most, dá se říct už nový, protože oprava tam nebyla šance, aby se to opravilo. Takže jsme získali na nový most od toho ministerstva částku 1 034 834 korun, což bylo 90% dotace. Obec doplatila 114 983 korun, což myslím, že za ty peníze by ta obec to nikdy nezbudovala. Mostek k bývalému mlýnu je nyní technicky mnohem vhodnější než bývala dřívější stavba a nemalých úprav se dočkalo i nejbližší okolí. Místní obyvatelé tak budou moci klidněji spát. Přestože tam není zase tolik rodinných domů, ale jsou to občané, takže byť jeden jediný dům se musí dostat a je to komunikace i most, majetek obce, takže správný hospodář se musí starat o majetek a i ten most je náš, takže musíme se o to postarat a umožnit, aby lidé teda měli přístup do svých domovů. Myslím si, že je dobře technicky řešena, navíc nejenom, že vlastně zvedla nivelita tohoto mostu, tudíž i větší průtočnost vody pro případné povodně, ale i to, že zábradlí odnímatelné, aby případně nebylo překážkou, pokud byla větší voda těch naplavenin, a zároveň i do tohoto rázu krajiny zapadá, protože to obložení z těch kamenů je takovým tím přírodním materiálem a velice dobře v této lokalitě zapadlo.